Ahoj, slavíme a slavíme už 55 let a protože si vážíme vaší přízně, tak přinášíme soutěž. A začnu asi cenami, protože ty jsou víc než lákavý a já vás nalákat chci. Soutěžíme o 20 hodinek značky Garmin, 10 pro dospěláky a 10 pro vaše děti. Potom o 20 nejlepších koloběžek Kostka a zase, ať máte na čem jezdit vy i vaše ratolesti. A potom někomu z vás uděláme pod stromečkem opravdu velkou radost, protože tam bude Škoda Fabie kombi a pro další 4 výherce nosiče kol. Soutěž odstartuje 10. října a soutěžit budete moci 10 týdnů, to znamená do 18. prosince. Jedno soutěžní kolo trvá vždy od pondělí do neděle. Abyste se do soutěže mohli zapojit, nakupte jakékoliv 3 naše výrobky s logem Olma. Potom schovejte účtenku, ale ještě předtím ji zaregistrujte na našem webu olma.cz a odpovězte na typovací otázku. Soutěži můžete klidně několikrát. A poslední informace, losování o hlavní výhry, tím myslím nosiče kol za auto a auto samotné, Škodu Fabii kombi, proběhne 20. prosince v živém vysílání na Rádiu Impuls. Vám všem, kteří se do naší soutěže zapojíte, držíme palce. Mějte se fajn a ahoj.